Čus za Švrejka a dneska to Švrejko zase z dalšího vodního světa a jsem tu zase sám. Jo, Maky není doma a tak nějak jsem si říkal, že konečně bych se mohl vrhnout po delší době na další pokračování z vodního světa, protože ty kráso, jestli jste si všimli, minimálně dobrý dva týdny teďko vodní svět vůbec nevycházel, protože nebyl vůbec čas na to tady nějak jako trošičku upravit a ani jsme nějak plus minus jako nevěděli, jako jak dál plus minus pokračovat. Nicméně lidi, dobrá zpráva. Plus minus nějak jsem teda přišel na to. Takže můžete si možná trošičku všimnout, že tady jsou takovýhle menší jenom změny, nic moc jsem tady jakoby neudělal, tady jsem to trošičku vyčistil, aby to tady nebyly ty trubky a takhle. Moc právě změn tady jakoby není, protože jakoby nebyl na to moc čas, no co si budem. Fakt jako ta série mně přijde, že je opět totálně strašně náročná, co se týče toho jakoby nějakých těch příprav a podobně. Ale mě to vůbec nevadí, takže já to beru jako pozitivní věc, že aspoň jako mě to celkem fakt jako tato série baví, takže já to fakt budu jako pozitivní věc v tom stylu, že jako si to tak vždycky nějak jako připravím, ale chce to fakt čas. Takže rovnou, to vám rovnou asi řeknu takhle, že asi nejspíš to nebude teďko vycházet každý pondělí a pátek, protože fakt to nějak jako nestíhám teďko, jak tady je fakt těch technických věcí habaděj, takže budu se snažit to vydávat pravidelně, ale nic neslibuju. Nicméně, ale v pátek se můžete těšit na videjko s Maky, věřte tomu, videjko s Maky snad teda jako vyjde, pokud nevyjde, tak by když tak teda vyšlo v pondělí další, takže snad to jako vyjde, jako držím palečky, držte mi taky palce, prosím vás, díky. No nicméně, ale pojďme se vrhnout na to, co budeme dělat dneska. Já jsem tady teda udělal menší jakovýhle jakoby změny, že jsem tady teda dal ty heavy seata z důvodu toho, že jsem si myslel, že když budete držet právě jako to heavy seato, počkejte, já vám to rovnou ukážu, jak jsem to vlastně reálně měl na mysli. Já jsem si tady teďko zase udělal overworld matter a měl jsem na mysli to, že bych takhle jako mohl to seatovat všechno najednou, jenže čuč na to heavy seato je vychcaný. Ono tam na tom heavy seatu, to můžete seatovat jenom na jednom. To prostě jsem si říkal, že WTF. A dostáváme se i k druhému problému, že vidíte, že pod tím mám krásně hopry a myslel jsem si, že automaticky prostě ty věci budou padat do těch hoprů a já si nebudu o to muset nějak starat. No vidíte sami, že to teda padá opravdu hrozně pomalu do toho. Až jako je to takový dost jako na prd, takže ty hopry jsou tam úplně zbytečný, no fakt super jako, jo, snažil jsem se, ale snaha jako úplně k ničemu, jo, co si budem. No a samozřejmě dal jsem teda čestku sem, aby jsme všechny tyhle ty orečka měli jakoby předpřipravený právě jakoby tady, abych furt nemusel odbíhat tamhle do té čestky, protože je to takový zbytečný furt sem chodit a pak zase tam a zpátky, no je to takový prostě hrozně zdlouhavý, jinak by the way teďka na to koukám, takže bych mohl si ještě přehodit právě nějaký ty zbytkový, tady nějaký copper, ingoty a takhle, všechny možný ingoty, co tady teda reálně jako ještě máme, tak to bych možná mohl přenést právě vedle, aby jako prostě co si budem, co to tady vlastně reálně bude jako na tomhletom místě dělat, že jo. Cinnabar dust, ten vezmu, hele koukám zrovna quest completed, takže parádička, takže hodíme to teda sem rovnou, ať to tady teda jako rovnou mám. Jako prostě proč ne, že jo, klasika, tady dokonce ještě nějaký její bloky, takže taky super, tady copper ingoty ty bych možná mohl předělat na bloky, aby to tam teda nepřekáželo, protože jako kdo by to sakra chtěl mít jako v takovýchhlech obřích kvantech tam, takže dobrý, to takhle tady dáme dolů, takhle dávám bloky, plus teda flint mám teda tady a tenhle to mám teda tady ty prosperity shardy, no, to je no. Takže takhle to mám takový plus minus teda rozstřídění trošičku tady, tady si mi zároveň furt neustále teda dělá ten overworld matter, to už znáte z minulých dílů, no ale dneska lidi, co budeme teda dělat, tak já bych v dnešním díle chtěl dosáhnout toho, abychom měli diamant. Teda myslím si, že toho asi dneska nedocílím, protože vlastně ten diamant je docela složitý na vytvoření a potřebujete k tomu jako hodně, ale hodně spoustu nějakých jako strojů, takže bude to fakt jako hodně těžký. Ale já důvěřuji tomu, že to dneska zvládnem, protože čušte na to, já už jsem na to koukal. Tady máme celou linku na to, abychom dosáhli nějakého diamantu, prvního našeho diamantu. Potřebujeme dosáhnout toho, abychom udělali machine frame, indukční smeltírnu, potom teda red alloy, to bude teda docela zajímavý, ten potřebujeme získat z... Jo, redstoneu, copper ingotu a iron ingotu, takže to je v pohodě, prostě to je jako cajku.
A jakoby potom máme redstone flux coilu, pak další zase nějaký stroj, který teď v tuto chvíli jako potřebovat asi nebudem, až do budoucna, abychom si třeba vytvořili obsidian a mohli, to bychom mohli taky dneska, abychom si vytvořili obsidian a mohli jsme pát do toho nedru příště s makinou, to by mohlo být nádherný, že jo. A multiservo press a potom rovnou máme diamant, takže musíme dneska vytvořit tyhle ty stroje, abychom si vytvořili první diamant a zároveň i teda obsidian, abychom vytvořili a bylo by to ideální, ale držte mi palce, ať to dneska stíháme. Jdem se to nějak vrnout, samozřejmě pokud se vám bude velký líbí, hoďte samozřejmě like, jako vždycky, prostě hoďte ho tam, je to zadarmo, prostě jako jestli se vám tato série líbí, hoďte ho tam. No a začneme teda machine framem, protože já jsem si to teda vyhledal tady, machine frame se musí dělat tady z těch plátů a já jsem si právě nebyl jistý, jak sakra chcete udělat tyhle ty pláty, protože když chcete udělat pláty, potřebujete nějaký rolling machine. Rolling machine jsem si vyhledával, nemůžete ho za boha tady prostě najít, vidíte machine roll, když tam dám a máte tam jenom tohleto, takže prostě nic, nejde to tady vůbec, takže je to takový trošku divný, nicméně možná se mi to ještě nevodemklo, nevím nějak, jo, nebudu to řešit. Nicméně, potřebujeme casting table na to, takže tím pádem je to potom úplně totálně jednoduchý. Jsem si to teda našel, my potřebujeme vytvořit dřevěný plate. Ale teďka nevím, wooden plate, musíte udělat ze dvou jednoduchých dřevíček. Uděláte wooden plate, ten wooden plate bychom tam teda potom hodili a udělali bychom si z toho prostě klasický cast. Takže já si vezmu má klasicky dvě dřeva, nic víc nepotřebujete, takhle dvě dřevíčka, takhle to sem hodíte a máte prostě wooden plate, easy. Nic víc z toho nepotřebujete, takže hodíme to takhle krásně sem, já si jen toho teda dám pryč, díky. Hodíme tam teda nějaký goldu tady teda mám jako habaděj. Přemýšlím, to by mělo stačit takhle jako tyhle, nebo možná i jenom jeden, tenhle to by měl vlastně reálně stačit, to musím akorát vypnout, protože oni by tam hned automaticky mlátili tam s tím goldem. Nicméně tohoto by mělo, teda ten chunk by měl stačit podle mýho teda jenom jeden, jenom koukám, že už mi dochází láva, jak tady furt neustále to jede do kolečka, takže já si radši vezmu bucket, hodíme tam teda samozřejmě nějakou lávu, tady mám jakoby předpřipravenou lávu právě z těch mých automatických přípraven právě na ten, na tu lávu, vlastně jsem tam neustále dává teda cobblestone, který tady vždycky odsud neustále teda jako beru a vždycky ho takhle sem tady jako doplním, aby se to furt neustále teda jako furt točilo a vytvářela se další a další láva, takže je to takový prostě jednoduchý proces, takže prostě jako pohodička, nic víc jako k tomu jako říct asi nemám, ale gravel tam nechci. Ok, nicméně už by tam teda měl snad být teda ten gold, teda že jo, super, ale přesně na dva ingoty, takže dobrý. V tom případě, hele, šup, hodíme to tam. Prosím, vytvoř se, dobrý. A rovnou jsem je udělal i goldovej. No, když to jsem teda moc jako nechtěl, ale tak jako co se dá reálně dělat. Nicméně teda, small plate gold cast, takže super. Máme teda cast. A v tom případě můžeme teda vytvořit elektrum, jo počkej, my potřebujeme ještě elektrum, já sorry, to jsem ještě taky neudělal, to je vlastně z iron sievingu, že my si ještě musíme vytvořit potom i ten gold cast, tak počkej, ještě jinak lidi, ještě si uděláme tenhle ten cast, protože to ještě taky musíme udělat. Potřebuji si teda vytvořit podle mě ze dřeva tenhle ten cast ještě taky, jako by tenhle ten gear, aby jsme si teda vytvořili tenhle ten jiný cast, takže ten přemýšlím jak... Jakže on se teda dělal zase? Myslím, že čtyři tam byly, nebo něco takového? Já se teď vůbec toho to nepamatuju, nebo ne, počkej, to bylo úplně jinak. Jak se dělá ten gear? Wooden gear, jo, tak to má z klasických plenků, ne z těchto těch, ale prostě z plenků. Takže prostě má vezmu celé ty plenky, mi to úplně ta jedno, hodíme to takhle a raz, dva, tři, čtyři, mám tady ten wooden gear a vytvoříme si teda prostě klasický zase cast a budem to mít... dobře, akáce a plenky, to jsem třeba nechtěl, nechápu, proč to tady, ptf, proč mi to vypadlo? Hodíme ten gear vlastně tady takhle místo toho zase a já tam hodím teda vlastně ten gold, nebo počkej, kde já mám ten, on se mi to hodil vlastně sem, já jsem to zapomněl, ten gold plate, tak já tam hodím, on se mi teda rozpustí a budu z toho mít jako jakoby jeden ingot a ten jeden ingot se mi právě přetvoří právě na ten cast. Ale přesně jeden ingot, takže dobrý, už se to tam hezky hodilo, nádhera.
A máme cast, paráda, easy, easy peasy. Takže máme všechny ty casty, které já vlastně potřebuju. Vidím to jednoduše, tady bych to vypnul, tady hodíme na gear a tady to hodíme na plate, jo? A vlastně tyhle ty dvě casty, které vlastně potom potřebuju na ty ingoty, tak to si teďko tady takhle nechám. No a my už jednoduše můžeme teďko vlastně vytvářet takhle různý tyhle ty geary a všechny ostatní další věci, které vlastně potřebujeme na ten quest. Dobře, takže to bychom teda měli, já si tady seberu takhle ty penízky, to hodíme samozřejmě do banky a vlastně teď jdem vytvořit Electrum Ingot, protože Electrum Ingot, ten budeme hodně teďko potřebovat, ten se vytváří z goldu a ze silveru, takže silver ten bychom teda měli mít, nebo máme ho tady fakt jako úplně v minimálním množství, vidíte, že silver ingot, nebo silver ore piece máme tady, jinak jiný silver, tady počkej, block of silver, aha, tak dobře, tak minimální množství ho teda fakt nemám. To se za to omlouvám, to jsem si teda nebyl jistý, teda no. Jinak gold mám tady taky a přemýšlím, wait, počkej, questy, jo, tady se mi teda splnil quest, děkuju. A do toho, když teda spojíme v Blast Furnace, nebo v čem to přesně musíme splnit, má v castu, Molten Electrum, jo, hele, fakt jeden a jeden, ok. Tak v tom případě je totálně jednoduchý, takže já teda můžu sem naházet úplně totálně asi stejný množství, bych to viděl na to toho goldu, aby to bylo úplně totálně jako na stejno. A zároveň i stejný množství toho silveru. Samozřejmě nechci si úplně hned jako totálně tady jako tam dát všechno, to zase jako na jednu stranu jako nechci, protože samozřejmě to budeme potřebovat i na něco jiného potom. Takže hodím tam takhle tyhle ty dvě věci a jestli to teda jakoby spojí, tak jsem na to teda fakt zvědavý, jako jenom doufám, že se mi to nespojí s něčím jiným, co mám tady v momentální chvíli teda, jo, takže budu v to jako fakt doufat. Jinak, koukám, že tady už se mi ta Overworld meta teda udělal skoro úplně na všechno, takže docela super. Molten Silver na tři bloky, jasně, a Golden teďko tam hodím a mně se z toho teda udělá právě teda ten Electrum. A ten Electrum, já bych to viděl spíš asi na to, ještě hodím do banky. Viděl bych to asi na to, že bychom z toho rovnou udělali bloky, přece jenom bude to nejjednodušší. Hele, Molten Electrum, jak se mi tady hezky takhle udělá. A máme z toho 6 bloků, takže já to nechám rovnou takhle teda vypálit, udělat z toho právě jakoby ty bloky. Je to prostě jednodušší a rychlejší z toho udělat blok, než furt neustále tady takhle plácat tohleto. Takže udělám si z toho teda, i když počkej, já jsem si vzpomněl na to, že já vlastně nepotřebuji ty bloky. Já jsem dement. Nevadí, hele, tak si to takhle tady rozcraftím. Aspoň jsem si odemkl ten quest, jako dodělal ten quest, že jsem si teda udělal to Electrum. Super. A automaticky teda rovnou můžeme jít tady na ty machines a půjdeme rovnou na ten machine frame. Mě se už teda jakoby i předtím odemkl. Potřebujeme ironové pláty a potřebujeme Electrum pláty. Takže to vidím jednoduše. Hodíme to teda, zapneme to teda na těch plátech, ať se mi teda vytvářejí elektronové pláty. A rovnou si tady vezmu irony, který bych tady teda někde měl mít. Jasně, sorry, já jsem úplně totálně zase dement, tady úplně mimo, takže hele, máme tady takhle krásně teda irony, ty tam teda naházím ty bloky, aby se mi teda z toho právě vytvořily i ty pláty, za chviličku teda doufám. Jenom kolik těch plátů přesně budeme mít, mám teďkom teda teďko 6 plátů, já potřebuju, kolik na tohle ten machine frame, jasně jenom 4, takže vlastně už to nepotřebuju ani. Potřebuju ještě bronze gear, takže potřebujeme přenést sem ještě bronz. A ten bych tady teda někde taky měl mít, tady mám copper jenom, konstantan a bronz mám tady. Takže na to v podstatě potřebuji jenom jako jeden, takže tam hodím jenom jeden ingot bronzu a je to v pohodě. Tak, hele, koukám, že ty irony už tam budou taky, takže taky super. Takže já to teďko přehodím teda na ten iron, ať se mi teda vytváří rovnou ten plát ironovej a je to vytvořený. V tom případě ještě mám přemýšlet nad tím, že jestli si, už se mi tam hodil i ten molten bronze, jo, takže počkám si chviličku, ať se mi teda udělají ty ironové pláty a pak rovnou udělám ten bronz, tady to teďko vypnu, uděláme si, ne, to jsem nechtěl, jestli udělal automaticky ten ironovej, to jsem nechtěl, počkej, bronz. A jo, hele, teď by se mi teda měl automaticky teda udělat ten bronz, jasně. A teďko už tam je automaticky přehozený zase ten iron, takže už teda teďko ten iron, počkej, neříkej mi, že já to potřebuji víc toho bronzu. Ježíš Maria. No dobře, tak já tam teda hodím teda ještě jeden bronz, jako co mám teda jako s váma dělat, já jsem si teda nebyl jistý, že tam teda mám dávat ještě jiný jeden jako bronz. Fajn, no, tak jako co s tím, no, nic s tím asi jako neudělám, hele, hodím tam rovnou ten ironový gear, ten opravdu jako nepotřebujem, proč mám sakra dva ironový gíry, no jo, to byl bug, vtf,
Takže po druhé zkusím tam teda hodit teda ještě znova. Neříkej mi, že to furt nestačí. Kámo, počkej. Hele, bronz, gear. To mi neříkej, že to nefunguje, nebo já nevím. Kolik toho potřebuji? 4 ingoty totiž, aha. No tak to bych mě třeba fakt reálně nenapadlo, že na to budu potřebovat doma 4 ingoty. Já bych doma řekl, že to bude prostě z jednoho jako u každého. Ale my z toho potřebujeme prostě 4 ingoty, takže jenom tyhle ty 2 ingoty tam nechám teda, ať se to teda přetvoří a... Snad už to půjde, tyjo, hele. Tak, hele, přehoď to tam, molten bronze, děkuju, tak, hodí se to? Počkej, ono se tam možná rovnou automaticky nalilo. A ne, už si mi zase dělá ironovej, sakra. Ale dobrý, tak tím pádem mám bronzový gear, mám ironový pláty i elektrum, tak jdem to dát teda dohromady a uděláme z toho teda ten machine frame, nebo co to sakra je? No já doufám, že to je to, co přesně chci udělat. Počkej, bronz gear. Proč to nefunguje? V čem je problém? V čem je problém, lidi? V čem je problém? Počkej. Neříkej mi, že jsem to udělal nějak blbě. A dobrý, já jsem to tam měl nějak blbě udělaný, blbě daný, takže jo, jsem rád za to, že to mám teďko vytvořený. Takže machine frame bychom měli hotovej, skvělý. V tom případě, ten machine frame je teda využívaný na to, že prostě potřebujete mít veprostřed a potom ostatní věci ještě takhle do kolečka nějak jako jinak. Potřebujeme teda písek, redstone v pohodě, písek taky, invar gear není problém, invar si uděláme právě z molten ironu a molten niklu. Na to potřebujeme 1 a 2, takže z toho dostaneme 3 ingoty, jasně. Invar dokonce tady podle mě i snad někde mám, pokud se nemýlim. Jenom teda nevím, kde přesně, ale není vůbec žádný problém to vytvořit, takže já to v rychlosti klidně i vytvořím, přece jenom máme jich to tady jako hromadu těch ingotů a všeho možného, takže neviděl bych v tom jako žádný problém. Tak super, mám tam ten invar už konečně, takže dobrý, já jsem se tady teďko rovnou ještě tady teďko takhle sítoval, protože jsem fakt jako čekal na to, než se mi to prostě jako vytvoří ten invar. Nicméně, je to vytvořený, takže mě stačí teďko z toho vytvořit teda 2 ty vlastně gíry, takže úplně na pohodičku, já už to teďko asi tady rovnou i zapnu, ať se mi z toho takhle udělá teda hezky ten gír. Jeden i druhý, takže super, já se teďko tady ještě vysítuju další 3 bloky, prostě proč ne, prostě je taková ta zábava, když nemáte co dělat. Jo, prostě situujete, jen držíte pravý tlačítko. Takže super, mám všechny bloky teda vysítovaný, zbytek si naházím takhle hezky sem, protože teďko to tady fakt jako řešit nebudu, co mám u sebe nebo nemám, nebo co bych mohl předělat nebo ne. A dobrý, teďko to už můžu vypnout a super, invar gíry, máme teda 2, rovnou 3 tam byly teda. A co k tomu teda potřebujeme teďko v tu chvíli? Ještě teda potřebuji teda redstoneový blok a sand, jasně, takže redstone, ten úplně není vůbec žádný problém, protože redstone, kámo, toho tady mám habaděj, to je úplně totálně jakože šílený. Ok, hele, potřebuji jenom jeden, jo, nepotřebuji víc. Dobrý, hele, redstone vrátím zbytek a vezmu si tady takhle nějaký písek, normální klasika, prostě klasický normální písek si vezmu a dáme to dohromady. Takhle to mám být tady a blast furnace je nahoře, tohle tady a písek a máme indukční smeltírnu, super, takže indukční smeltírna, ta se bude opravdu hodit, to je prostě pec, jo, alloys up to 3 different items at block and blocks together, počkej. Jo, že můžeme 3 věci najednou pálit, ale potřebujeme na to RF-ko už. No, to bude možná už problém, co si budem, protože já RF-ko teda momentální chvíli teda vůbec nemám. Ale, co jsem se tak koukal, dobrou věc na to, na vytváření RF-ka, bychom mohli získat pomocí toho, že bychom vytvořili, nebo dodělali právě tuhletu lokaci a získáme, ne počkej, tak to není tahleta, to je jiná, počkej, já vím, že tady byly nějaký questy a když to doděláte celý, tak z toho získáte super věci, jo. Jo, přesně tady to, magma micelial generátor, to je v podstatě, pec, která vlastně, když dáte lávu, tak vlastně ona vám vytváří energii.
Takže tohleto bych určitě chtěl získat a získáte za to, to vám díky tomu, že uděláte tady tyhle ty různý věci. Takže budu muset udělat Sea Lanternu, potřebuju First of Many, tady to, takže 64 Tin Ingotů, 64 Nickel Ingotů a potom tady ten Sword, takže budu muset udělat tady tyhle ty transportéry. Jinak vlastně krom tohohle ještě teda, jo dobře, zbytek jinak máme. Takže vlastně tohoto bych ještě chtěl udělat, dneska určitě ne, ale do příště bych si to chtěl jako přetvořit, abychom mohli získat právě tuhletu zadáčo, ten generátor. Takže do toho budu jim lejt lávu a to mi bude vytvářet energii a já si myslím, že je úplně totálně jako ideál. Nicméně teda induční smeltírnu máme vyřešenou zatím v tuhletu chvíli a když tak můžu aspoň získat, to je FEčko? Já myslím, že to je RFko. No to je jedno, když tak asi energii můžu získat podle mě z tohohle ještě, jo, z tohohle pitiful generátoru. To si myslím, že by možná ještě jako vyšlo. Počkej, já bych možná tím pádem mohl zkusit to, že bych vzal teda tu indukční smeltírnu a hodíme to k tomu. Ha, jo, je tam RFko, tak super, aspoň takhle se vytváří teda energie trošičku. V tom případě můžeme využít asi jakoby ty kobly, nebo kobly kouly. A ty kouly hodíme teda sem, aspoň je teda využiju a vytváří se mi teda z toho aspoň trošičku energie. A tady se mi to už teda naplnilo. Tak to je dobrý, tak aspoň takhle teda máme to teda napojím takhle vedle sebe, aspoň to využiju konečně nějak, no. Dobrý, tak toto máme vyřešený. Machines a teďko potřebujeme teda tenhle ten Red Alloy Ingot. V tom případě, jak udělat Red Alloy Ingot, máme teda indukční smeltírnu, je takhle tři věci, dáme do toho na jednou a automaticky se mi z toho vypálí prostě nějaká určitá věc, právě ten Red Alloy. Super, takže máme iron, copper a čtyři redstony, takže já to udělám jednoduše, já vezmu normální iron, tady mám iron, super, normální iron, tady to vezmu a potřebujeme teďko, že vám zase nevím, co tam bylo, copper, viď? Jasně, copper a ten máme určitě někde tady, copper máme tady, takže potřebuji stačím 9, jo, a tu máme na stejno všechno, takže takhle, super, kurňa. Tak, 9 a teďka potřebujeme jenom redstone, tak ten vezmu asi celý ten stack v vozovkách a takhle to nechám. Takže, hodíme to teda do prostředka, iron sem a copper sem. Super, tak teď se nám to teda asi dělá. Potřebujeme kompletně, no stačí jenom jeden, ale na ten redstone flux coil potom, co tam je, tak potom budeme potřebovat vlastně nic. Jenom molten gold, tak já rovnou teda hodím asi gold teda do toho, ať se mi to teda předělá, jakoby tady do té smeltírny. A doufám, že se mi to teda s něčím nespojí, protože jestli se mi to s něčím spojí, tak jsem teda takovým v řiti teda, jako teď se nad tím přemýšlím. Takže já spíš ještě to vidím na to, že já ještě mám dát teda tyhle ty věci, co to mám, tak já si to předělám na tady třeba ingoty totiž, ano. A já si to normálně předělám, aby se mi to když tak s něčím nespojilo, protože to bych fakt nechtěl. Hele, tak super, vlastně z každého toho jednoho ingotu, tady si od těch tří věcí získám automaticky další dva nebo tři. Tak to je dobrý, tyhle ty red alloy ingoty, tak to je velmi dobré. Nicméně, jak to teda vytvořit, stačí, když to teda hodím do... Jo, jasně, já to musím hodit teda přímo tady do tohohle. Takže tohle ten káz hodím do hajzlu, ano. A hodíme to teda tohle ten gold, tak uvidíme, jak se to fakt přetvoří. Jo, přetvořilo se to automaticky. Hele, já si teda vytvořím jich víc. A to teda rovnou máme takhle přetvořený, jakoby na nějaký jako další, jako tady techtle mechtle, co si budem. Protože, jo, už tam nemám ten gold, no, tak ono to evidentně hodně potřebuje gold, no nevadí, no. V tom případě to takhle tady rovnou vypnu a koukám, že potřebuje ještě další gold, aby se to když tak aspoň dodělalo. No tak jo, no, tak já si vezmu tady ten gold piece, tyhle ty teda můžu teda hodit sem, když tak. I když je to elektrum a elektrum ingoty, no tak nic. Tohle si přetvořím na ingoty a rovnou to tam takhle jeden ten by měl stačit, podle mě, ne? To by možná mohlo stačit na ten cast, si myslím, protože takhle tady můžem zapnout, i když on se zase hodí nahoru zase. Kurňa. Tak super, dodělal jsem i ten poslední, skvělý. No nicméně, my bychom se lidi ale měli už pomalu jistě chytit dneska ke konci, protože nechci jim říkat, ale dnešní díl je fakt už docela dlouhý, teda podle toho, co teda já koukám teďko, jak dlouho natáčím. Takže máme ten redstone flux, jo počkej, já ho musím vzít jenom do ruky, aby se mi to teda splnilo, super, máme redstone flux coilu. Teďko bychom potřebovali ještě udělat to multiservero, to je machine frame, bronze ingot, constantan gear a block of iron, dobře. Jako reálně to by nemuselo být zase tak těžký, i když teda budu si muset jenom dělat tyhle ty věci jakoby dohromady, teďko já sám. A
jo, mohli bychom to teda jako postavit. A ještě se potom podívám, jak se v rychlosti dělá ten diamant, jestli to není nějak extra těžký, když si to takhle tady najdu v tom multiserveru. O, počkej, a to fakt není těžký, potřebujete jenom koul a z toho koulu uděláte diamant. Tak to je lehký jak sviň. OK, no tak dejte mi minutku lidi, já si fakt udělám tady tohoto multiserveru a jdem na to. Tak na to koukám, tak bych měl mít asi všechno, takže v pohodě, úplně to tam je, bych to tam měl jako dát, takže takhle. Teďko bych měl ty konstantan dát sem, bronzový ingoty sem, tohleto sem a tady do spodku. Jo, hele, multiservero, brez, máme to, super. V tom případě můžu se zkusit, jo, hele, napojí se to taky do toho a dává se tam to RFko, tak to je paráda. Jenom jestli se to teda bere, ne, automaticky se to bere. Jo, počkej, já to mám vlastně takhle tady napojený. O, tak to je cool, dobrý, já už to mám lidi takhle vychytaný, tak super. OK, tak nebudem tam dávat přímo, že tiny coal, ale dáme tam prostě normální coal, protože coalu tady mám fakt jako hodně. Takže stačí, když tam hodím takhle coal a měli bychom mít automaticky už teďko dva diamanty. Čučte na to, hele, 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 vyjde mi z toho diamant nebo nic? Schválně. Jo, je tam diamant! Máme diamant, lidi, je to tam, super. Hej, tak já jsem tak nadšený, že jsem dneska to ještě stihnul. Skvělý, lidi, máme diamant. Čučte na něj, mám ho, super. Teďko vypadám fakt jako divně, ještě by to chtěl emerald, kdybych měl v ruce a vypadal bych jak villager, ty kráso. OK, hej, lidi, ne, já mám fakt radost, že jsme dosáhli těch diamantů a že v podstatě teďko má význam, jakoby tady získávat ten koul, protože já ho tady měl habaděj, já jsem se ho skoro až zbavoval, i když nechápu, jak teda, můžu tam zkusit hodit ten tiny coal? Co to schválně udělá? Hele, jestli se mi i z tiny coalu udělá diamant, tak tím ještě líp, co si budem? Hele, schválně, nebo třeba i z tí 64, kdyby se to udělalo. Ne. Jo, počkej, mně se z toho udělá automaticky normální coal, tak to je ještě lepší. V tom případě já to tady nechám takhle dělat, ať se mi z toho rovnou udělá normální coal a ten normální coal potom přehodíme sem a bude se mi z toho dělat zase diamant. Nádhera, ideál. Lidi, já jsem spokojený, doufám, že se vám videjko líbilo, dosáhli jsme diamantů a příště bychom teda měli jít s makinou snad teda do nedru, že bychom se na začátku teda udělali právě jakoby ten obsidian a šli bychom tedy do nedru, jsem na to fakt zvědavej, jestli se nám to podaří a uvidíme. Jsem na to zvědavej. Uvidíme se příště a zatím čus.